Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V uplynulých 11 kapitolách jsme probrali život pana profesora Milana Nakonečného. Jeho zážitky, zkušenosti, názory a postoje, které ho formovaly. V samotném závěru našeho putování se zaměříme na budoucnost. Budoucnost Česka i světa. Jaká asi bude? Odpověď se dozvíte v této finální epizodě. No, já jsem hluboce přesvědčen o tom, že musí přijít prostě nějaká sociální revoluce, protože si myslím, že to, co charakterizuje tuto společnost, zejména ten takzvaný kulturní západ, že nemůže existovat něco tak hluboce absurdní, jako je prostě ta příšerná nespravedlnost sociální. Na jedné straně prostě chudí lidi, jo, kteří živoří, a na druhé straně prostě lidi, kteří mají prostě obrovský majetek, který nemůžou nikdy spotřebovat, ani desítky generací, kteří po nich přijdou. Jo, to je prostě nespravedlnost, to je fenomen, prostě, který má náboženské aspekty, filozofické, etické aspekty. Jo. Jsou lidé, kteří ztrácí víru, protože najednou zjistí, prostě, že Bůh je nespravedlivý. Nebo ten, kdo řídí tento svět, je nespravedlivý. Prostě nespravedlnost jako základní prostě znak této kultury musí zmizet. Proto selhalo křesťanství, prostě, že s tím nedovedlo nic udělat. Křesťanství bylo jedno z nejkrásnějších náboženství, protože hlavní ideou byl humanismus. Základní tezí křesťanství je miluj svého blížního jako sebe samého. No co může být lepšího? A přesto jak říká Jung, christianizace se nepovedla. To křesťanství mělo tendence, a bylo tomu blízko, ale pak z toho zase nějak sešlo. Jo. To byla takzvaná dialektická teologie, prostě už v Jižní Americe. Ta to chtěla nějak spojit. Prostě. A pak se ocitli si, kteří byli proti. Teď vlastně počínaje papežem Janem Pavlem II. Kdo ví, jak to bylo? Tam už začaly ty problémy. Tam došlo k druhému schizmatu. Kardinál Lefebvre, který prohlásil druhý vatikánský koncil v podstatě za neplatný. To byl přeci druhý schizma. A Jan Pavel II. Lefebvre vyloučený z církve, exkomunikovaný, a Jan Pavel II. Ho vzal zpátky. Či tam se děje něco zvláštního. Ale přitom ta církev byla jediná z těch institucí geopolitických, který nahmatalo ten problém, že se s tím musí něco udělat, s tou nespravedlností. Teď je o to, co se s tím udělá, jestli se to udělá dobře nebo blbě. No, čili to je jedna věc, co se týká západní kultury. Podle mého soudu západní kultura je v předsmrtné fázi. Ta už nemá naději na záchranu. Západní kultura je odsouzená prostě a jsou knihy, kteří to dokazují, kteří to prostě... A tady mají přímo název Smrt kultury. Takže prostě to tak je. Ta se prostě dostala do takových konců, že už prostě nekontroluje to dění kolem. Je totálně odličtěná. To, co se děje mezi lidmi v jejich vztazích, prostě to už je totálně prostě, jako bych řekl, mimo jakýkoliv přijatelní hodnoty. Zvěcnění prostě, jo. Ten zájem o člověka jenom jako výrobní jednotku. Ten základní princip, že základním principem je maximalizace zisku.
s tím je spojena maximalizace prodeje, když se lidi prodávají za příšerné věci. To, co vidíte v televizních programech, ty příšerní pořady, jo, se lidi obnažou prostě, jo, naprosto prostě bez studu, prostě, protože to prodají. Se nechá nafilmovat člověk, který umírá na rakovinu, protože na tom vydělá. To jsou prostě, ten západ je, nebo prostě, teď budu vypadat jako prostě moralista, no, pořady prostě, jo. Teď někdy vidíte na televizi, to už je prostě, jo. To už je přes čáru, ale nejsem moralista. A to je prostě přes čáru. Jo. No a když si vezmete ty dějiny, no tak to totální selhání té západní kultury, no tak vemte si holokaust. 21. století Německo, který dodávalo největší procento nositelů Nobelových cen, země prostě nejkvalitnějších uměleckých děl v hudbě, ve filozofii, prostě ani všude jinde, konec konců i ve fyzice a tak dále. A jinde prostě. Holokaust prostě. Teď si to Hitlera zvolili v podstatě. Čili jak se musíte na to západní kulturu dívat? A když vidíte tohleto kolem sebe, tu další zmatenost prostě, jo. Tak jako nemůžete prostě než nepřiznat, že ten západ prostě jako už ho nelze zachránit. Římský klub to tvrdil už před lety, jako už je pozdě na všechno, jo. Když si někdo najde, tak ten Buchanan, ten napsal tu smrt západu, jo. Když jsem přednášel politickou psychologii, tak jsem to bral, co uváděl za povinnou četbu. Buchanana, tady ho mám v knihovně. Naproti, jo. Takže, a tento dokazuje fakty, sociologickými jinými fakty a celkem slušnou analýzou historie, jo. Historických dat, prostě, že s tím západem je něco nepořádku, že to musí skončit. A teď, kromě toho, co ten západ, abych tak řekl, co je takovou, bych řekl, si chorobou toho západu, téměř od samého počátku toho křesťanství, kde v určitý fázi vyvedlo křesťanství, toto se lhalo, protože přestalo platit. Že ti první obětavci, kteří šli prostě mezi ty prostě do pouště a tak dále, tak dejme tomu, že to bylo egocentrický, a pak přeci ty misionáři, jo, ty jezuiti prostě, vy jste Duricha třeba, tak kde popisuje, prostě to jejich činnost, jo, ty se obětovali a šli mezi ty malomocní, jo. Nedívali se prostě samozřejmě na peníze, na zdraví a na život dokonce. To najednou prostě, najednou ta církev jako nešla dál v těch stopách a nešla po té sociální spravedlnosti. Se někde to ruplo. A teďko kromě toho týhletý bych tak řekl, jak si zdědění choroby, to ten západ zdědil díky nějaký tisí nepřipravenosti pro toto přijmout. Tady máte další dvě, to je Čína, která prostě potřebuje prostor. A kde má ten prostor? To má prostě uru, to má za vratama. To je Sibiř. Ty Číňani, kterých už je přes miliardu, nemůžou žít v tom, že je to velký prostor, ale nestačí to. A Sibiř je prázdná skoro, jo. To Rusko o tom ví, samozřejmě. Ty Rusové jako jsou na to inteligentní, že si to uvědomují. Čili teď je tady další síla, je Indie. To může být po Jižní Koreji, to může být další dravec hospodářský. Takže tady máte nejen ty problémy etický, to je ta nesprávná, to je tady problémy politický. Teď tady máte problémy rasový. To je ta migrace, jo. To je rasově náboženský. To znamená regresi k náboženským válkám. Teď to, co se dneska děje, to je de facto náboženská válka. Zatím vedena teroristickou metodou, jo, na cizím území. To je ještě ke všemu kuriózní, jo. A velice drsnými prostředky. Lidmi, který prostě, já nevím, prostě to je fanatismus toho nejprimitivnějšího zrna. Prostě těžce to dělají, jo.
ale ty jejich mužahedinové prostě, já jsem neslyšel žádný prohlášení, kde by je odsoudili, vyloučili prostě z toho. Oni říkají, jako my s tím nesouhlasíme. Ale nedělali žádný opatření, aby tomu zamezili. Takže když se podíváte na svět, no, tak tady máte. Tak tady máte pátou, to, co vře v tom podzemí, to je ta sociální nespravedlnost. Nejstrašnější je v tom Sudánu, to nevidí ani církev. Papež se bere prostě, že, za ty Araby, kteří sem jezdí prostě, že, s těma telefonama, že, kapesníma v kapse a já lidu, jak je vydávám se dávat prostě v restauraci, že, učerní kávy, diskutujou, že, jezdí sem převážně muži kolem třicítky, pomlčím o tom, proč to říkám, že, a tak dále, ale sudánský ženy, které jsou znásilňovány těma žoldákama, kteří 20 let žijou v příšerných podmínkách, že, ty děti, které denně umírají, prostě podvyživený, horší, než byly děti z koncentráků. Ty se z toho drží na nohu. O ty se nestarají. Neslyšel jsem ještě, že by o tom někdo pronesl z těch církevních hodnostářů, jako vy vykašlete se na tyhle ty hochy, co sem jezdí ve statisících prostě, jo. Dobře oblečený prostě a vybavený a starajte se o ty sudánské ženy. Ten nejhorší skvrna na té západní kultuře je ten Sudán. To je příšerný, když to vidíte, ty filmové záběry. Neexistují horší sociální podmínky, než je Sudán. Kde se válčí a už několik let, že jo? A je to bezvýchodný. Že ty ženy žijou na úrovni otrokyň. To je to tež, jako jsou prostě, jo, ty otrokyně prostě těch toho islámského státu. Či prostě ten svět je tak, bych řekl, jak si rozhašený, že jako dát to nějak dohromady, to je prakticky nemožný. Či musí přijít, či jediné, co jako lze očekat, je prostě detonace. Detonace, někde to musí prasknout. Buď to přeteče ten sud s těma imigrantama, až to Německo, už ty Němci prostě místo nějakého prostě odpoledního zvonění prostě uslyší prostě vyřávat mužahedina někde, že? A v tom městečku budou prostě ty minarety už tři. Jo, jedna fara to bude někde zkomírat prostě, nebo se scházet někde v lese prostě k bohoslužba. No tak to někoho naštve prostě a prostě ten výbuch nastane. Nebo to nastane v té Francii. Že bude to výbuch toho nacionalismu. Jo. On je dvojitý, takový ten nacionalismus, já nejsem pro ten nacionalismus prostě toho jako nacistického typu, to byl taky nacionalismus. Jo. Ale pokud ten nacionalismus to je nějaká taková archetypická prostě danost a pokud jako člověk ho v sobě nemá, tak jako tam není něco normálního. On je bohužel ho lze přeučit. No. Ideologickou intoxikaci lze přeučit a to se daří. A oni potřebují prostě, aby zmizel. Oni to nepotřebují jenom ti islámci. Oni to potřebují bohužel i ta takzvaná nová Evropa. No. Čili ten New World Order, ten přichází z několika stran. Jo. Jednak je to ten New World Order, který má v pozadí nějaký ty oligarchické skupiny. To jsou nějaký ty bohatci, co už neví, co s tím, že jo. No a to nejsou nějaký ty skupiny, které občas vidíte v televizi, až to samozřejmě to je to jenom tak jako předhozený, že jo. To nikdo neví, jak se to jmenuje. Ani nikdo neví, můžeme tušit, kdo v tom je, ale nemůžeme to nikdy věřit. Nemůže to někde vědět. Prostě nevím, jak se jmenuje, nevíme, kdo to je. No, tušíme, kdo by to mohlo být, ale další netušíme. No a pak tady máte prostě jako ty další, jo, tak to teď, co udělá ta Čína, taky nikdo neví. Jo. Někdo vypočítal, že kdyby Číňané šli za sebou jako do moře postupně, tak nemůžou vymřít.
tak už mezi tím, jestli ten poslední z těch žijících tam dojde, že tak už tak jako ty, tam bude milion znovu zrozený. Prostě. Je to takový jako černý humor, asi to tak, asi to jak takhle platí, jo. A teď to, co s těma Arabama, no, tak pokud se někdo v té Evropě nenajde, jako, a ten půjč neudělá, prostě, jo. Protože to o tom nikdo nepřesvědčí. To Merkel se nechal si, že potřebuje další 40 milionů imigrantů. Ale proč potřebuje ty imigranty? Ona je potřebuje pro ty lidi, kteří tady žijou. Ona je potřebuje, ten další paradox je v tom, že, jo, že ten základní prostě, ten základní princip, ta maximalizace zisku, ta nutnost pořád vydělávat, potřebují ty lidi, kteří o tom zisku už ani neví, jaký ho mají. Protože to, za co utrácíte šílený peníze, čím dál tím víc a víc se utrácí z hlediska historického, no tak to máte za naprosto nepotřebné věci. Ty přicházejí na trh, protože se musí vynázat něco nového, aby byl nový a nový zisk. Jeden z nejprostě produktivnějších průmyslů je dneska farmaceutický průmysl. Ale nejsou to léky, jsou to okrašující prostředky. Jo. Čili dneska ten svět těch oligarchů, který je někde v pozadí, temným pozadí, prostě potřebuje právě těch 40 milionů dalších pracovníků, protože potřebuje pořád vyrábět, protože potřebuje pořád a pořád akumulovat ten kapitál. A k čemu to potřebuje, to nikdo neví. Dneska je každý stát zadlužený, kdyby se to dalo dohromady, no tak kde jsou všechny ty dluhopisy, kde to všechno je ty prachy, když každý stát něco dluží. Kde to teda je? Fikce. To je fikce. To je papír prostě, jo. Taky to může někdy bouchnout. Se to stalo ve Švédsku. Sirkářský magnát Krieger, jo. Všechno to byl papír. A najednou to bouchlo, jo. A bylo to v čulu. Stalo se to jedné americké bance. Stalo se to... Za 30. roce se to stalo jednou bankéři, jak on se jmenuje, o tom kniha v češtině, jak on se jmenoval, sakra, měl polský jméno. Nacisti o tom hodně psali, pak to byl jako typický příklad vlastně ty francouzské politiky. No taky prostě přes noc se zjistil, prostě to je všechno fikce, jo, žádný prachy neexistují. No pak za ním šla policie, ozval se výstřel, teď oni pak se dohadovali, že leta, jestli se zastřelil, on sám zastřelil nějaký policajt. Pak to zastřelil nějaký policajt, protože v tom bylo tolik namočených, tolik lidí, prostě si to objednali. Byla teda v komatu na přístrojích. To mi nedovedli vysvětlit, ale byla tam nějaká chyba, jenže prostě to s tím se nedal dělat, protože to jako, kdyby byl se snažil jako nějak zjistit, co byla příčina té strašné choroby,